Dobra, už živý, dobré. Tady, ne, teraz išel, teraz určitě išel. Já jsem chcel ho vylákat. To je dobré, že? Já mu u nějakého farbiva tatino dával, alebo co bolo na našich trávníkoch. Ona to bude vědět najít. Myslím si, že to bude moct rovnou ukončit. Ne, tak si s tím trochu pohrajeme, či? Jo. Napíšte do komentárov, či to bol dobrý nápad, alebo ne. Alebo aspoň to téma. Jergušův nápad. On bude tady. Musíme vypíkat, protože to je tu chvilku skončí. Časový limit vypršel! Jupi! Vyhrali jsme! Jerguš, můžeš povstat. Ty hajzle! Můžeš povstat. Tak 25 eur zůstává našich. Dajte like, dajte hype, dajte odber. A